Battle Royale. Ktoré? Pozdrav. Pozdrav. To pozdrav, že tohle bylo takový nějaký. Na. Copy your mark. Let's go, Bronco. Get ready. Copy your mark. We can drop in here. Ale nás ještě 24. No vadí. No, ale. All right, lads, let's get it done. Není, jsou tři. Ale nemá pláty. Nahitovaný. Minus. Furt co dole. Jste v pohodě? Musíme tam naběhnout všichni. Sletím, sletím. Nikdo není. Tak nic? To dole. Tak nic? Jsou tam tři, bacha. Jak to bylo? 97. Ty vole, tam jsi viděli? 6. 40. Už padají. 1. 38. Otevřeno, jdu to pokrejt. Stop shooting at me! Pojďte, já tady hodím shieldy, co můžete nabrat. Vem si Viking. Dole jsou ještě další dva. Pojď se vyměníme. Tady nic není, ale tady je brokovnice. Ale máme na loadout, tak tady jdem pro loadout asi. Ty vole, má nějakou... Tau... Já jsem... Ne, to já jsem mal mutek, ale... Pipek! Hned jsem tam u tebe. Já mám shield box jinak. A pravdě. Já mám kartu do bunkru, jo, kdyby náhodou. Je. Tu někde běžel, koko. Já ho najdu. Oni skladu head, lebo však tu nemajú čo, poďme loadout rýchlo. Kúpte loadout. Tam je, tam. Tam, dobrá skôrko. Kúpte muničak ešte, nevidá. Kolik potrebuješ? 4? Na 4. A muničák? Na 4 a pol. Ježiš. A čo mám, no. Náboje do SMGčka vám dám. Má někdo náboje do RPG, do RPGčka, do brokovnice? Nevím. No, nemám. Nemám. Dobrý, v pohodě, nevadí. Ten bunkr by mohl jít. Ta červená. Heading out. Vemem čtyřkolku a jedem, ne? Mm. Už bere, bere, bude. Vehicle marked. Enemy vehicle. Never mind. Kámo, pojď na bunker. Jak tady? Máme kartu. Máme kartu, tak to ne. Hop, zleva. Vyhledám, či jsem hore na košíku. Ano, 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 ano. Vidím ho, vidím ho. Kouká na mě, kámo, o tobě nevím. Ty si na nás počkaj, ty si na nás počkaj.
Jestli můžeš, označuj, já nevidím. Já mám naboje. Já mám tam dala bude munition box, lebo... No to doufám. Už mám lovdo. Shield boxy dva, vole. Je tam nějaký něco, na co by se hodilo? Je tady toho mrtě. To je to. Píči. To jsou ty nejpíš. Můžu si vybrat druhé, nejebu na to. No tak, je, plán byl jasný. Máme 19. A jak vidíte z toho bunkru, tak vás vysypilo, byl jsme loadout. Jo, vidím ho, tam byl. Nejde to pinknout. Tu všetci štyria. Aby to mi tam vyjebal, len som vyjebal. Beži, ja sem. Tady je down. Jeden je minus. Vysvetli mi toto dotočiť. Co? Já nemám náboje. Ty vole, to byla přesně mířená. Myslím. Vemte tam peníze po mně. Lucka už to vzala, ne? Běž uteč. Uteč odsaď. Běž úplně někam do háje, třeba je tady vykoupit. Já ho tady držím, ale... Budu spadat. Dobrá snipa. Mě taky trefil na první, vole. Na první ránu. Co jsi hovoril, Janko? Jo, já vím. Proto jsem utěkala, ani jsem se neobzorala. Ano, mi nevím to. Já mám ještě gulak, ne? Ne? Jo, já ho zkusím dát. Tak mě taky vykup. Okay. Ne, že by to bylo naskal, ale... Nedá se, nedá se. Já jsem taky byl bez aérek. Já jsem měl armor akorát, a to je jediný. Dobrá. Answer? Tu máš peněžtě. Repositioning. Pojď koupit munition box, prosím. Já se to mám vracet? Kde jsou? Tady jsou. To jsi měla hodit až u toho. Já jsem si šla ještě preloadout, tak by si na mě čekal. To nevadí, to vyšlo na stejno, když jsi za mnou hnedka. Viking, vyhoď tady prachy. No, shieldy nám dá.
Enemy UAV overhead. Děkuji. Mám dva. A jo, někomu dám jeden. Armor here. No, tak nikdo ho nechce. Nikdo nemá ghosta, ne? Já mám. Ne. Ne, ne. Dobre. Takže Lucka bude samostatná jednotka, když má. Tady je loadout, bacha. Loadout tady leží. No to mám, dobře. Au! Kuj, jako, odkaď? To je veda mina. Já jsem myslel, že to je brokovničář. Já jsem se lek jako svině. Poctivo si sbírat shieldy a potom jde. Je tady u tebe nebo co? Já si myslel, že to je AFV, ty kokot. Na zelené, na zelené. Drecha. Armor here. To je čurák. Answer shieldy? Jo jo. Tady když tak jsou náhradní dole pod skorama. Pohodě. Nejsou, jako jsou Lucka vzala. Ale to pozrať. Jak to tam je? Au, na streche. Na tom no. Na zelenej, presne. Dostal. Moving. Gas is moving in. New safe zone located. Budeme muset jít přes toho snipera na zelení. Fuck you. Je tam jsou na levo, je na ono, na červený. Tam se jebali asi, ale po něco. Ale na vlaku to vypadá, že nikdo není. Skáká dolů tamhle. Hej, hej, tu byl. To skrýval tam jsme. Ne, mě se vyfajte. Kryju vám záda, ale nevidím tam nikoho. Ne, tady někdy. Nade mnou, tady na střeše. Pojďte do zóny, ne? No, dál, tam je docela dálka. Nech se vyjebu. Bílá, tam.
Dva já. Dobré, díky, díky. Hej, dva já, no. Hej, já mrtvý. Druhýho jsem nestih. Leží tam dozadu. Korunka na mohyle. Mark the target. Ne, na mohyle taky byla, ne? Tak skončila tím pádem. Zmizela mě, no. Hej, byl tam, byl tam, byl tam. Když mám korunku, tak musím aj onaj, když ho vidno na hardbici. Na hardbici? Na hardbici vidět není. Ja. Tu dej dva. Enemy here. Throwing stun. Tornado. Throwing stun. Spy station identified. Cancel that. Podbíhaj to. Pozor, zelené. Je vnútri. Zabij ho plyn. No, jasně, no. Au. Utíkej. Dostal. Je dead. Pro jistotu. Antar má shieldy? Ne. Mám, oni jsou ony. Dobrý. Team wipe. Body over here. Tu na levo. Gas is closing in. Relocate in the safe zone. Okay. Dropping. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Yes, last scavenger over here. Move it. Hey, skakal dole, ale. Yeah. A vykupovali tam, jo? Tady. Buy station identified. Ne, to je strašný. Tady máte kontakt? Na shield ten kokot. Down. Dostává IT, bude mrtvý za tu. Je, po ňom? Ne, mrtvý. Armor. To je mi se mok, někde. A vlevo se docela fajtili, tak kluco, pojď. Můžu otevřít jak tohle baráček. Jestli tam něco nebude na modrý. Akorát je mimo zemí. Je rychlo. Stačí jít za benzín. Stačí za benzínu. Tam. Tam ťa z toho portu vyjebu. Radšej takto tu. Čekáme na zemi. Piči, kde sa to išlo hore, kurva? Tu. Enemy UAV overhead. Enemy UAV. Tam levý kúp. A to možná až na tom portu vzadu. No, to je u portu. Kontakt. Jeden a tady byl druhý někde. Takže když budou přebíhat, tak je vysypu.
ještě vyšší. Move! Gas is inbound. Marking new safe zone. Nemáme ghosta, že? Ne. Ne. Teď budeme mít ale. A to už nebudem brát. Baráku. Repositioning. 25 remain. Solid work so far. Loadout drop headed your way. A kde musí tě sprintovat? Potichu. Úplně. Cupnu za pomalinku. Když jsme při té zóně. Target here. Odtiaľ to nám poďme sa pekne. Hážu usiloval. Hold out. Roger transport. Enemy UAV overhead. Ja si na ten hľadal. On sa tam z niekým strieľal. Niekto po ňom strieľa teda. Let's head for the safe zone. Skáču odsať. Repositioning. Pět squad, 17 lidí, takže 4 po 13. Kokot, tu jich je 5, more. Nestřílíš, žena. Ty běžím za tebou, ty vole. Schou na tebou, jsi dead asi. Jsem safe. Dobře. Pěkný, ani, je řešeno. To je jedna celá skoda. Je. Tady ještě loadout. Týpek. Mark the target. Moving here. Yeah, sniper to buffer. Head now. Why are you cheap? Oh, what was that? Putin's blood on. Mafialové sú dvaja, bacha, Jano. Tak vyriešime jednu stranu. Už sme tady. To sú. To sú v tom dome, hej? Tak až vybiehnú, dostanú. Len ty vám ešte môžu ísť zadok, no pokúkaj to. A bol tam sniper. Cluster. Oh, invite. Ja na prečo bol? Hore, aj na pravo. Sniper down. Vima. Shilu.
Ležím. Ty taky koukám. Jenom na selfko. Počkej. Kraju to, tak se ložíte. Ale já nemám selfko. Jeden minus. Dva minus, team bike. Only four enemies remain, so you know what to do. Gas is moving. Nic on dva je. A oni jsou někde nahoře. Protože zprava by někdo... Jo, jsou vpravo. Tam. Jeden down. Vydrž. Pojďte. Nice. Pěkný. Lucka to dala? Já jsem je mohl dělat. Dobrá práce. Lupal chudák. Jen si jednu za jeden. Kolik máš? Ty máš zase 15 minimálně, ne kámo? Nevím, kámo, nevím. Jedna, jedna. To je stejně, nevím, co to je. Nechaj, no. Vím tabulky. Tak co mám do zvuku, takže. Já mám Jo, 12-1-8-1. Pěkný.